Servus lidi, mému dostroji tady sektoria, ze série Země, a já jsem tady chvilku čekal, mám i pár pecí konečně, a děláme takovou jednoduchou věc, která bude spočívat v tomhle, jo, na ferovku, to je na ferovku, takhle. Oni to rozeberou. Časem teda. Wow. Železná ruda. Já by mi vůbec ten inventář na to stačil, jenom tak koukám. Jo, snad jo. Tak. Kámen. Ten jste vzali kde? Jo, ten je tady v bedně. To můžu hledat furt nějaký kámen, že jo? A jo, no. no. Tak. Chlapci to je rozebraný. Což je good. je dobrý. Sem teda naházím železo. To u sebe jako fakt nepotřebuju. Děkuju. Sem teda naházím ten kámen, který u sebe taky nepotřebuju. Jo. Ještě můžu takhle dva. Nechám způsob, jak dříví teda taky moc nepotřebuju. A jinak... Dát mě zklamal, ty si strašně vytekám. Pec. Pec stojí strašně moc, to je první věc. Druhá věc je, potřebu místo. Třebu rozvodny. Mám na dvě. Hmm. Jsem strašně bohatý, koukám. Když se počím šutr. A vlastně mi na záda, vy mi furt nosíte všechno po jednom. No a mám tady trochu místa. Je dobrý. Tak rozeberu tohle. Tak a to je vlastně čtvrtý šlahoun. Tady to bude. Jo, tady to světlo. Jo, to je vlastně čtvrtý, čtvrtý a poslední šlahoun železa, co popluje. Tak. No jasně, takhle to postav ty vole. Tak, tady, sem a sem. To vlastně půjde dál, tady bude další a další, že jo. A tohle půjde ještě dál. A měl bych to stínout, jo, rychle. Plus teda, co tam mám, jo, to mám ty klasický, OK. Takže takhle, tak, mám, super. Můžu dát pryč, tohle taky teda, no, to je pravda má to takový ocázky, no, je to, je to takový neudělaný přímo do maxima, no, já to chápu, jsem rozebírat nemusel, ale bojíš. Budiš... Počkat, co je tady to? To je měť. Tu nechci. Jo, měl šáhu. Teď jsem ve slevačovi, chápu. No, kde ten papír pitomej tady? Tady byla měď, tu fakt nechci. Ta byla až sem dolů. Tak. Rozeberu a tady bylo uhlí. Taky nepotřebuju, co dál, potřeba být další ocel, to je pravda, ale, tady už byla trojka, jo, počkej, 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 tady se to mísí, tady to, jsem nějak zapomněl, jak, na principu jsem to stavěl. Je to teda hnus, to je pravda. Určitě by šlo postavit líp, no. Nevím, bylo nahoru to vytáhnout sem. A jako by to slate. A to je jedno. To nepotřebuji teď. Takže tady to jenom posunout. OK. to bych mohl zvládnout. Co to tu klidně můžu nechat? Ne. To zbourám. To taky. Tady. A tady dám rozdělovač. Tak. Sem. Jo, tady vlastně to je navázaný tady odtud přímo, takže to nevadí. A tady vlastně bude další šlahoun, který se hned zapojí do systému. Nezapojí. Nezapojí, nezapojí. To je jedno. Tady to takhle uříznu. Kde to je? Tady. Hej, ten papír, ten začíná fakt deptat. Můžeš jít třeba sem? No, to už je lepší. Jo. Tady to se mezi tím vypotřebuje. Já to ještě do ničím to uhlí. Jak tady už, tady už vypadla ocel. Jo? Takže to stejně food, putna. Je to jde kam? Jo, tady je jeden šlahoun. Hmm. docela divně tady. Jo, yes. Tady, tady, tady a tady. Chápu. Jsem bourat nemusel, že jo, kovažu. Nee. Tady. Já to postavím znova. Jsem tak pěkně rozmlátil. Tady to musím zbourat. Tak. Tak. Tu, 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 Výborně. budu stát dostatečně dlouho a přestanu brát tu měď. Tak by to mohlo fungovat. Jo. Tady to teda rozeberu. Rozeberu. Tak. Já mám, mám potřebné objekty, to já pochopím. Mám teda milion žile koukám. To je jako fakt, jo. Kde jste, roboti? Tady a mám tady vůbec nějaký. Aha! Já už nemám místo. Tak to jo. Tak to je moje chyba. Jsem trochu nevypočítal. Wow. Mám málo bedínek, no. Aby to mohlo být všechno na jedný bedně. No to nevadí. Potřebuji kam. Já tady mám solár, Chci 200 už jich tady je. Se teda kucí. Uh, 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 uh. Jo, rozebrat. Tohle potřebuji rozebrat. Takhle. Delete. No, ty vole. To mi se mi to všechno vleze ke mně. Jsem nechtěl. <coughs> Pardon. Sloupy, potřebuji sloupy. Určitě ne. 50. je moc. Pec taky nepotřebuju. Ty kráso. To je materiálu. Jo, mám plno. OK. Já chvilku počkám. Zajímavé, ale výzkum probíhá dál. jakoby by se nechumelo Co nám chybí? Jo, ocel vlastně. Takže výzkum neprobíhá dál, když nám chybí ocel. Tak dělejte, to je doba. Co tady? Wow! Chvilku mám plno! Tak? No? To se tam když vy jako nic. 40 robotů mám. To je taky pěkný číslo. Jo, tady máte, to si ode mě vemte. Tady máte ten zbytek, tak a já jdu stavět. Teď to teda můžu rozebrat taky. Tady to odtíká nebo neodtíká? Odtíká. A dokud nebudu mít ocel, tak to nebude pracovat. Chápu, pochopil jsem. Jsem chytrý člověk. Jsem tam teda. Takže takhle. Tak, dva mezera a takhle. Tím pádem bych měl být na čtyřech a tady dole už může být ocel. Kterou bych už potřeboval zapojit. Ne, ne. Jo. Až tedy. Agle. Tak. A jak Tady. tady. Dobrý. Bych se možná mohl trefit. Ne, to se. Dobrá, tak ještě jednou kucí. Pán se netrefil. Počká vlastně, když tu dám takhle. A pak udělám takhle. Jasně, jasně, úplně v klidu, v podstatě to 16 krát Idioti. A se to rozeberete ty PC. Ne, že jenom přidáte. To je jedno, to se dá opravit. Kolikže mám PC ještě? 4. Akorát. Když to takhle teda zapnem. Tak, tak a tak plus potřebu rozvodny no to mám takový pocit, že nebudu mít, no to je jedno tak použijeme klasický sloupy takhle tak a tak pasí to tady k tomu no, teda natáhnutí, takže tady tady, tady, tady a tady Samhle to nahážu, výborně, a tady může být mezera, asi jo, já nevím, budeme dělat, že tomu rozumím, jaký to, jo, tady to můžu dát pryč, tady to můžu dát pryč zatím, i tohle můžu zatím dát pryč, a jediný, co nás zajímá, tak je přesně tady ten šlahoun, protože ten běží přesně do té ocele. Je to můžu zapojit. Tak. Je, ocel bude. Tady je teda další šlahoun. Mám taky pocit, že jsem se trefilo krávo jeden blok. Jo, a tady jsem se taky trefil trochu. Ale to se taky dá opravit. Ten takhle posunete. Tak. Spojit a sem. Jo, to je jedna věc tady teda musím tu opičárnu posunout takhle. To nepotřebuju. Sem a sem. Tak. Hele, další věc hotová a potřebuju tu ocel. Výborně. To už se vyrábí. Rozvodná. To, že nemám pece ještě všude, to je detail. To se udělá, ale teď potřebuji udělat tu tu ocel, protože ta je fakt potřebná. Pro info, ocel běží... Tudy? Jo, tudy běží. Už nám tady upgrade. Teď už nám holka běží... maximální síle. Tak. A běží tudy. Jinak ocel běží až úplně ze spod. Jo, a tady to ještě patří k sobě. Takhle. A tady to je až tady. Jsem to určitě, teď jsem to určitě zapl špatně, to je jasný, možná ani ne, rozvodnu hm. mám, tu dám sem, pak ji teda prdnu sem, sem a sem, Před to dám velký sloupy, ty dám tady, pak je dám, můžeš to nechat, tak dobrý děkuji. A pak je dám za to, jo, jako. Ne, já dám takhle před to, to bude lepší, to by právě líp. No teda jako, budem si povídat. No tak takhle úplně ne, takhle. Jo. Jsem trochu zmaten, ale jinak dobrý. Jo, sem. A sem. Plus dám sloup, ještě sem, teda jako zcela zbytečné jo, ale ať to má jakou kulturu. A sem. No, a to vypadá líp. Nádra. Tím pádem, o co tady se sbíráme? A docela, docela, se to produkuje dobře. Řekl bych, že i docela, jo. Tak a to na, to na bodnu sem a tady. Jo, tady to tady bejt nemusí, ale tady udělám takhle. Tu ocel jo, aby byla schovaná. Výborně. A ocel je... Takhle, nejlepší bod, asi ocel natáhnu zpátky nahoru. Ale ocel patří tady. Tak. A tady to byste si mohli jako už nafaxovat do zádě, ale. Jo, tak. A takhle. A mělo by to být funkční celý. Doufám teda. Doufám v tom, ale mělo by to být už normálně, jak se má. Potřebuji jenom ty pitomý pece. tady budu pomalu krát tu ocel, co tady pomalu jezdí. Takhle tady. tady jdu, na ne. Ne. Už jsem tam stál dobře. Tady. Tak. Haha. -ha. A budeme ukazovat. Otočíme. Bobráci, jo, takhle. Tady, tady a tady. E, nemám, Jo nemám PC a nemám překladače. Překladače, to mě nenasedete. Těch vám pár vyrobím. Ale s pecí, to už bude trochu horší, jo, tady nedržím shifty, vole. Teda shift, F. -ko. Tak. Ještě mi chybí dvě, bude menší střih. Jo, jsem zpátky. Jak to vypadá? Jo, se napadají, dostate pěstí, vole. Kde jste? Tamhle. Větrně to nohou. No a vlastně... Ocel funguje? Taková to nějaký blbec zapomněl na sloupy. Takhle vlastně, o ten blbec neviděl jak to vyjde, no. To je pravda. To je jedno. Jo, takhle teda bude vypadat ocel. A měla by být dostatečná, když mám taky pocit, že nebude, aby to utáhla. Ale výzkum funguje, ale výzkum už se rozjel. Železo teda taky mizí, no, no to je jasný, protože tady není nic pořádného. A teď to se mi tady vůbec nelíbí, ta lampa. No a to už vypadá líp. Tady teče 4. Hm. Hmm, no dobrá, nechám to. A potřebuji přidávat. A i do paměti, mě nezajímá. Mám dvě pece. Hm? to moc nepřidám. Ne? Jo, tady. Obráceně, takhle. Takhle s dovolením půjčím, děkuji. Já bych tady ty pásy klidně mohl protáhnout, tě. To je zrovna věc, která jako... Takhle, ono stejně se udělá to, že... Pak se dostaví i ta... Kazadní, že jo, protože tam je. A to je jedno. Mám ocel, to je hlavní. Mám, Tak, další ta. A to bude asi všechno. Máme to hotový, nebo hotový? Jako, máme to připravený. To, ví to ještě není. Jmenuji připravený. Je to už spuštěný, no, jako výroba už jede, ale maximální výroba ještě ne, že jo. Takže to ocel stále není. <coughs> Pardon. Takže vlastně to si budeme nalhávat prostě výroba, jo, i ne. Jo, no. takhle, takhle ještě přidám. Jinak elektrika by měla být úplně v pohodě, Tečištění už se teda jo, dostalo i na sporek Španělska. Dobrou chuť tam. No, tak mám trochu výpary. No, dělá můj promysl. Já každý. Super. Očipuju, aby se řeklo. No, možná tu ocel bych mohl dát tam ty moduly na... ne? Na produktivitu. Že by to zvedlo výstup. By vůbec nemusel být špatný. jsou nějaký? Tady. Tři mám. už hmm. Ty jsou čtyři. Čtyři, dva a dva. Tady je osm a tady taky. No, protože nevyrábí se procesory kvůli tomu, že nejsou kyselina, že není dovezená. Na tu se vrneme až další díl. Teď jsem chtěl udělat tu ocel, která možná bude chtít asi pak ještě druhý upgrade. Hmm, asi určitě. Ale to, to, se ještě uvidí. Hmm. Nepotřebuju pecaky, já to už nevy, nevyložím. Tak, mám tady ty produktivitu. Když to sem hodím. Jo, super. Tak. Žádný rozdíl nevidím. Jako. Produktivita plus 4%. Jo, to bude možná ten problém. No. 2, 3, 4. Takhle, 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 sem a sem. Jo, a zbostatní nebudou. To je jedno. Tak jako nějakou tu bude mít, no. Něco to vyprodukuje. Ostatní, když tak očipujeme na efektivitu, aby jsme vykompenzovali ten bordel, co budou dělat ty spodní. Jo, a stejně mě, stejně mě čeká druhá druhý pás, no. A vlastně upgrade ještě mědi, protože ta vlastně taky jede jenom na dva bloky. Jo, a, a najdem vykouslej, to je pravda. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil, byl zase trochu stavěcí, což většinou ve faktoriu bývá, no, a tak, Ty, já mám železa. A my se uvidíme již brzo u dalšího dílu, tak se mějte a ahoj!